117. Oldřich Kovařík mladší s Markem Kapicem s autem, které jediné v továrně vyrobené Ačko tehdy pro generálního ředitele. Yeah.
Historií. Kterou u Kovaříku udržují v parádním stavu. Tak je co slavit, já myslím, že jo. Oni dneska chodové mají ty slavnosti, tak můžou začít slavit tady a pokračovat někde na okrese. Byla výborná. Myslím si, že jsme se my hodně dobře povozili a snažili jsme se pobavit hlavně diváky, který kvůli nám přišli, nebo i kvůli našim soupeřům, tak proč je nepobavit? A bylo to svezení parádní.